taky. To je parník. A to se jednou jde na kameru. Weasley. Prohodávajte. Vítáme vás na naší dražbě. Ukažte nám peníze. Co se tady máte? Další? Další. Šamponek. Tři tisíce. Další. Ježišmarja. Známý krasavce. Krásný. Musí dostat, potom se dostává. Jo, každý dostává. Potom se taky musí dostat. Tak nám už se, jo. Ale nepotříkej mi to. Tak vidíte, já vás mám taky rád, ale nesmíte být na mě ošklivý. Dva závěrečný týmy, kdo to byl? Červený proti... Červený proti zelený, pojďte na to! Yeah.
Bílý zlato větší hodnotu než vítězství. Jo, tohle si máš jenom sundat v chatce, než jdeš nehrát. Jdu já? Jo, já třeba. Šup, Tomí. Jo. Ježišmarja. Máme krátké vyhlášení, takže sláva, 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 jste skutečně nejlepší, protože jsme viděli, že jste se dokázali i teleportovat ninjové, tiše, nenápadně, velmi rychle, jo? Viděli jsme vaše ladné pohyby, skoro nám to připomínalo naší speciální vysokou jednotku, když jsme tenkrát v Iráku přepadali Usáma Bin Ládina. Tak, tenkrát se tam schoval v Iráku, on je sice odinut, ale... Znáte to. To rozvedle, no. Nebudem to rozmazávat prostě. Dali jsme si sušenou křížalu. No Martin Degra s tím plamenometem to trochu přehnal. Trochu to zavánil hovězím. No. No nic. Tak. Prosím vás. My teďka vyhlásíme pouze poslední soutěž. Zbytek bude na nás jence. Budete dostávat penízky. Tak jak jste řekli, uvidíte, že nikdo nepřijde zkrátka. Poslední soutěž, teleportování a soutěž hlavně v souhře týmu, takže to byla týmová záležitost. Takže na třetím místě se umístili Modří s časem 3.09. 3.09, krásný čas. Modrý tým, sladíme. Výborně. Tak soutěž, zase ve fandění. V případě, že budete fandit velmi dobře, dostanete k obědu polárkový dort. Tak, někdy. Na druhém místě. S časem 3.06 se umístili zelení. Zelení. Na prvním místě s časem 2.36 se umístili červení. Zatím to vypadá jednoznačně. Zatím vychází červený. Jo, pěkný. Uvidíme, jestli se to... Před obědovem. Uvidíme, jestli se nám pořadí, nebo... Zájemce o polárkový dort nezmění na před obědovém nástupu. Tak, teď poslouchejte.
A další, hop. A už může další. A další. Další. A další. Takže se skáčí hodně pomalu. Další už! Už! Už, rychlejc! Jeden pořád, dokud mi nedojde baterka! Pojď! Nelítej tak do dálky. Neskákej, neskákej, skoro jenom se tak, na začátek trampolíny. Ne tak do dálky. Jenom položit ruce na začátek tý horní duchny. Tak. Skáčete do dálky. Nahoru se musí. A do sedu. Nedostáš tu dál, to nešlo. To je to.